Partitura je podle definice ze slovníku cizích slov Státní pedagogické nakladatelství Praha 1966, na to my si v archivu potrpíme, přehledné a podle pevných pravidel provedené sestavení všech nástrojových nebo zpěvních hlasů na téže straně notového papíru v řádcích pod sebou. Jak vidíte, žádná z vystavená práce tuto definici nenaplňuje. Pro nejrůznější výtvarná díla, inspirovaná hudbou nebo jejím zápisem, se ale mezi výtvarníky a historiky umění pojem partitura užívá. Mluví o grafických, výtvarných, netradičních nebo vizuálních partiturách. Na pozvánce výstavy jsme použili část úvodu Petra Kofroně z publikace Grafické partitury a koncepty. Vztah mezi záznamem, píše Petr Kofroň, z něhož hudebník hraje, a hudbou, kterou z něho hraje, je obdobný jako mezi jazykem a myšlenkou. Jazyk determinuje myšlení. Dalo by se také říci, jakým jazykem přemýšlím, takové myšlenky mne napadají obdobně. Jakou notaci používám, taková hudba zní. Proměna hudebního myšlení po druhé světové válce, stále Petr Kofroň, přinesla opět potřebu nové notace. Poprvé se tato potřeba objevila zejména s notací elektroakustické hudby. Zde se ukázalo, že nový typ hudby nelze zapsat tradiční notací. Odtud byl jen krůček uvědomění, že pro rozšiřování a proměnu hudebního myšlení může hodně vykonat nový způsob jeho notování. V 50. letech se průkopníky nové notace staly Anestis Logothetis a John Cage. Konceptualismus totiž opět rozšiřoval notační možnosti. Na rozdíl od grafických partitur, kde byla informace pro hudební realizaci nesena obrazem, u konceptu byla tato informace sdělena mnohými dalšími způsoby. Návodem ke hře, chování, návodem k vytvoření prostředí. A tento návod mohl být slovní, ale i číselný, mohl mít podobu popisu situace, ale i matematické operace a tak dále. A tady myslím, že už některé ty práce, které zde máme, tuto představu nebo definici splňují. Nejznámější experimentálním dílem amerického skladatele Johna Cage je kompozice 4 minuty 33 vteřin. Premiéru měla v roce 1952, skládá se ze tří vět. 33 vteřin, 2 minuty 40 vteřin, minuta 20 vteřin. Na začátku každé věty klavírista David Tudor zavřel víko klavíru, které na konci otevřel. Předěly, prázdná místa, ticho jsou také součástí hudby, možná jednou z nejdůležitějších. Jak ale takovou hudební skladbu zapsat? Jak bude vypadat její partitura? Nejvhodnější by v takovém případě asi byl slovní popis. Zavři víko klavíru, 33 vteřin počkej, otevři víko. Nebo by se mohla podobat přebalu Zdenka Seidla na knize Karla Čapka Život a dílo skladatele Foltýna, někde by tady měla být vystavena. Ticho, ne nic, ale ticho jako prázdná notová osnova. O 10 let později zhudebnil John Cage hvězdný atlas Eclipticatis českého astronoma Antonína Bečváře. Hvězdné konstelace chápal, nebo spíš dokázal vyhodnotit tak, jako kdyby to byla hudební partitura. Grafická a konceptuální partitura, pokračuje dále Petr Kofroň, se dá realizovat dvěma krajními způsoby, buď ji hrát bezprostředně nebo s přípravou. Krajní případ prvního způsobu nastane, položíte-li hudebníkům grafickou partituru nebo koncept na pult a řeknete hrajte. I takový způsob může vést k zajímavým výsledkům. Hudebníci jsou vyvedeni ze své míry, to znamená, jak o hudbě dosud uvažovali, jakým způsobem ji doposud hráli. A někdy se tato desintegrace může proměnit v pozitivní dezintegraci, že se sice jejich dosavadní hudební svět zhroutil, ale za ním se objevilo něco nesmírně krásného. Na grafických a konceptuálních partiturách je zajímavé naopak všechno to, co vzniká z prolomení dosavadního hudebního myšlení. Čím silněji je však interpret vyhozen ze svého způsobu uvažování, čím absurdnější zdá se mu zadání a tím hůře a pomaleji je schopen úkol vyřešit.
Grafické partitury a koncepty totiž nejsou zajímavé tehdy, když na jejich základě z hudebníka spontánně teče něco, co vychází z tradičního řádu. Grafické partitury a koncepty jsou zajímavé tehdy, když je možné na jejich základě, často za cenu velikého znásilnění, spontánnosti a tradičního řádu, najít řád nový. Tolik Petr Kofron. Vystavené práce nevznikly, až na pár výjimek, jako hudební skladby, jako partitury určené k interpretaci. Všechny ale mají, alespoň tak mi to připadá, s hudbou společné vlastnosti. Jsou to záznamy, struktury, systémy založené na jednotící myšlence, mají barvy, rytmy a melodie. Myslím, že všechny by se daly, i když já bych to určitě nedokázal, i zahrát. Děkuji. No a já jenom připomenu, že ta první výstava Marie tady byla v roce 2002, takže to bylo před 14 lety a za tu dobu tedy se tady vystřídalo 47 autorských výstav tady proběhlo, dvě byly skupinové a tato je třetí skupinová. A co se týče zastoupení výtvarníků, kteří tady vystavovali, tak třeba tady na těch větších panelech 9, je z těch 9 děl tady 7 od výtvarníků, kteří tady u nás vystavovali. Čili to zastoupení je hodně velké. Fly.